Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou sérií, tentokrát ze hry Cities Skylines. Předlouho jsme Cities nehráli. Naposledy, myslím, že někdy na streamu jsme měli nějaký město. Nejsem si jistý, jestli se dostalo i na YouTube, je to možný. Každopádně kdysi dávno jsme měli dvě takové hlavní série, jaký YouTube série City Skylines, docela dost sledovaný, docela dost lidí mě díky tomu objevilo. No tak dostal jsem po zase takový delší době chuť opět si Cities zahrát. Upřímně jako dostal jsem chuť si to tak jako hrát nějak ve volných chvílích, protože to je taková pro mě docela relaxační hra, pokud máte vypnutý přírodní katastrofy, že já nezničí vám město asteroid nebo tornádo nebo podobné věci, ale ta hra je taková pohodová, hezky si stavět, budovat a neřešit nic zásadního. Občas se rozčilovat nad nějakýma mechanikama nebo optimalizací, ale jinak dobrý. No a já jsem si říkal, streamovat, nevím, jestli to budu streamovat, ale sérii bych z toho rád natočil, tak když už bych si to jako chtěl takhle hrát pro sebe, tak proč to rovnou nenatáčet, že to vezmeme zase ve stylu natočím video, něco si odehraju, a tak dále. A možná se to třeba čas od času objeví i na streamu, když zrovna nebudu vědět co, nebo nebudu mít chuť na nic jiného, nebo budu mít chuť na streamování Cities, takže já si myslím, že tohle by zrovna docela i šlo. No a já jsem hnedka tady, já už jsem si před, to je docela doba, kdy mě tohle napadlo a nějak nebyl k tomu čas prostor, byly jiný hry, které jsem chtěl zrovna natáčet nebo streamovat. Ale asi tak dva týdny dozadu jsem si už tady udělal nějaký základ, takže jsme tady takhle na mapě. Už nás postihla i jedna katastrofa, jako opravdu, nevím, po deseti minutách hraním se mi tady prohnalo tornádo takhle půlkou města a zbořilo by půl věcí. Tak nevím, jestli to je zrovna jako ideální, hele, ježiš, tady je mrtvola. Jestli to je zrovna ideální začátek, no každopádně, helejte se, já jsem to vypl ty přírodní katastrofy, protože já si chci opravdu jenom budovat a nechci mít pak, jako jsme měli v té předchozí, teďka té poslední sérii na streamu, mi tam prostě doprostřed města, do centra vlítl asteroid nebo meteora, prostě srovnal to se zemím a já jsem pak dva streamy to jenom opravoval, až mi to přestalo bavit a skončil jsem s tím. Takže jo, ne, je to vypnutý, doufám. Asi jo, uvidíme snad. A pojďme postavit tady nejspíš hřbitov nebo krematorium. Tak, já mám teda, musím říct, že jsem lehce podváděl, mám všechno odemknutý. Protože, s postupným odemykáním jsme to hráli už bůh ví kolikrát a bůh jak často a jak dlouho. Teď to chci mít všechno odemknutý, abychom mohli stavit tak nějak věci rovnou a nemuseli prostě čekat na to, až se nám to odemkne a myslet na to, anebo pak prostě přizpůsobovat to město novým věcem, tak rovnou je tady můžeme postavit. Krematorium musíme postavit. No tak tady asi takový vedle parku, ne? OK. Kam to dáme, ty bláho, krematorium? Tady takhle hnedka u toho mostu? Jako mně se to líbí u toho parku, no? Anebo tady, dáme to tady. Tak, dáme to tady, tady to bude fajn, dobrá, dáme to sem, 25 tisíc to stojí, máme 160 tisíc peněz, jako nic moc, já jsem si ještě chvilku říkal, že bychom mohli dát jako neomezený peníze a opravdu jenom sandbox a hrát si, stavět si, ale zase to už tam postrádá ta hra pak takový trošku jako nějakej, chci říct úplně challenge, ale asi jo. Něco takového jako drobného to tam postrádá. Takže my tady máme takovýhle základ postavený. Hele, obrovská poptávka lidí. Obydlení. No, já tady mám už takhle první nějaký jakože sídliště, řekněme. Tak tady postavíme dále. Hezky to tady vybarvíme. A parky, já mám rád ty parky v tomhle. Tady to je výborný. Hejte se, já se budu snažit to hrát velmi, řekněme, nebo aspoň minimálně teda komentovat
nějak ne úplně jako hyperzoomer aktiv, jo? Půjdeme pomaličku. Relax. Relax série. Já vím, že dneska je to moderní, tyhle ty super duper hyperaktivní projevy v YouTube videích, ale já jsem starší člověk už. Já už jsem starší člověk a myslím, že i moje myslím, že i moje většinová divácká základna je taková starší. Já vím, že polovina z vás stejně neuvádí správný věk Google, proto většina lidí je 18+ na mém kanále. Jak se tam dáme za park? Já musím stáhnout asi nový asety, ty bláho. Hele, tenhle se tady docela hodí, ale co to je? To nevím. Spirální park, tak zkusíme tady dát spiral park. Hele, já ho dám sem, abych tady mohl postavit nějaký baráčky, to jsem mohl tenhle posunout. Nebo obchody. To vypadá docela dobře, ale... Hele, to vypadá dobře, já musím projít workshop, normálně nastahovat nový asety. To je hezký. Můžu tohle posunout? Můžu. To je super. Posunem to takhle o 3 políčka, takhle, abych tady mohl třeba postavit nějaký obchody nebo kanceláře nebo něco. No, kanceláře. Zatím obchody, protože já jsem stavil kanceláře a ono se teď vse, on tam nemá v nich dopracovat, že jo, když nemám vystudovaný lidi. Takže tady máme průmysl zemědělský, myslím, že co tady mám. Zemědělský průmysl, tady máme nějaký skleníky, jo, jo. Takže zatím pěstujeme tohle. Mimochodem mám nastahovaný nový. Koupil jsem DLCčka, něco jsem koupil, byl to levný, hele, za pár korun, tak jsem do toho vrazil zase nějaký peníze, přece jenom to City Skylines jsem ohrál horem dolem, jako mám takhle upřímně, ale na to nahráno jenom nějakých 160 hodin nebo něco takového. Koupil jsem si nějaký rádia, hele, Gold FM bohužel hrát nemůžeme, tam mají nějaký copyright, takže to si nezahrajeme, ale možná další, jako budem, jestli se na to vzpomenu, tak v dalších videích jako různě dáme další stanice. Takže tady máme most přes řeku, která spojuje naši obytnou část s průmyslovou částí. Takže lidičky tady chodí pěšky na procházku a s pejskem tady na kole a to mám zrychleně, nemám jiné klost. A tady do práce jezdí. No a tady bydlíme, hele. Nějaký obchody zase chtějí, ale zase chtějí bydlet furt, takže tady uděláme bydlení pravděpodobně. Co oni tady budou ještě pak chtít? Já teďka si nemůžu moc jako dovolovat asi utrácet za velký baráky, nebo za velký baráky, za velký, no jako za tyhle ty budovy různý, funkční, řekněme. Tak počkejte, víte, co tady uděláme? Uděláme tady cestu. Tak to zatím nebudeme. To zatím nebudeme hrotit, tak, krásný. A... Ale tady ještě uděláme cestu. A budeme stavět normálně zatím asi baráky. S tím, že... To pak třeba přesuneme. Co? Já myslím, že jo, to bude dobrý. Tady postavíme takhle baráky. Takhle postavíme. Zkusíme tady, jestli se tady něco postaví. A tady se to postaví divně, tady bude 3x3 nebo 2x4. To můžu odzónovat. Bude prázdný, prostě 3x3 zanecháme. Tak, a nějaký obchůdky by chtěli. No tady jim, hele, musíme dát nějaký obchůdky, to je jasný. Takže tady uděláme takhle obchůdek. Tady takhle obchůdky, série obchodů. Tak. Dobrá. Máme tady už zadanou policejní stanici. Já si myslím, že o spoustu peněz přišel. Teď já, ježiš, já si nepamatuju, jestli já jsem to vracel zpátky, jestli jsem si to načetl zpátky tu hru, když tady fakt projel takhle tornádo, jako přesně tím jediným zastavěným, co se to tady ještě nebylo, tím jediným zastavěným a tou hlavní ulicí tady projel takhle tornádo. No, to je výborný. Tak, zatím se spoléháme, co se energie týče, na větrný tady elektrárny. Máme tady nějaký čističky, to jsou nějaký ty ekologický EcoWater výpust a tady je čerpadlo. Tady jsou nějaký nové věci. Vůbec neznám. Já jsem si koupil to Green Cities, myslím, že to DLCčko, tak je možný, že tohle se tam přidalo nové věci. EcoWater Treatment Plant. To nevím, jaký je rozdíl mezi outletem a water treatment.
Jo, to dělá mnohem víc, to vypouští. Tohle je, jo, tohle je levný, to je jenom 4000 a tohle má kapacitu na výpust 160 kubických metrů, tohle 160 tisíc, nebo 160 tisíc za týden, tohle 60 tisíc za týden, takže o 100 tisíc víc, ale stojí to 5, nebo stojí to 25 tisíc, tohle 4 tisíce, okej. Okay. Noise pollution 15, 10, 480 kW, 1280 kW. Pipe CO2, počkej, co to dělá tohle 100? Okay. To je prostě asi větší kapacita než tohle. Tak, jak to vypadá teďka? Obchody stále tady nějak po obchode... Ježiš, tady není voda. Oh, no. Tady zavedeme vodu normálně. Takhle? Ideálně asi, tak. A nějaký další obchůdky by to možná chtělo? Tady je obchůdku asi dost. Jak jsme na tom s takovými věcmi jako nezaměstnanost nebo podobně? Unemployment, 51%, 51% nezaměstnaných lidí v tomhle městě? OK. No tak tady dáme další obchody, no, co se dá dělat? Dáme 3x3, nebo takhle 3 jako šířka, nebo výška. A pak tam uděláme nějaký stromy. To já si s tím tady budu, hele, já si s tím tady budu vyhrávat, no, co se dá dělat, jako, mě tohle baví. Je to prostě krásný. Počkejte, až se dostanu ke stavbě nějakých nějakých dálnic, že jo? To bude teprve sranda. To bude teprve pořádná sranda. OK, nějaký lavičky by to chtělo, ne? Nemáme nějaký lavičky. Jsou ploty. Možná vyzkoušíme nějaký takový ty zoo a podobný tyhle nesmysly. Počkej, paths. Oh, tady jsou lepší cesty, oh la la. Ježiš, to musím prozkoumat tohle z toho. To musím prozkoumat. Jako, nevím, jestli budu stavět úplně všechno ve smyslu... Dá se to zmenšit? No. Jako ve smyslu, řekněme, je tady vysoká škola, že jo? Tak nevím, jestli budu stavět jako tohle z toho hledám. Prčic. Nebo? Jo, tohle z toho hledám. Jo, jestli budu stavit jako vysokou školu a podobné věci. Ježiš, jak se to otáčí? Jak se rotuje objekt? Jo, pravím, ale ono to jde málo. Jsi říkal, ale ono to jde strašně divně, ta lavička, jak je malá. Nevadí. Tady postavím lampu takhle. Já mám zatím vypnutý režim. Tam je naproti lampa hnedka. Já mám zatím vypnutý režim noční, pač. OK, to je moc velký, on to dělá jako občas neplechu. Počkej, já jsem si tady vybral... Oh, já mám něco staženého z workshopu, nějaký takovýhle nesmysly, to nevadí. Co to je za strom? Zelený strom, aha, OK, to mi to objasnilo, děkuji. Něco, upravíme. No a s těma věcma si budu víceméně spíš vyhrávat pak mimo stream, ale jenom tak jako pro pořádek, aby tady něco bylo, tady to celé musíme nějak ještě upravit. Tak, co nám chybí? Lidi trošku a obchody. Hele, změníme rádio, co tam dáme? Co je tohle? Taká filharmonie. Tady nasadíme takhle třeba nějaký obchůdky. A ten průmysl, ten možná budeme dělat. Já jsem si musel vůbec vybavit, jak se to dělá, jako ten průmysl, to je hrozný. Dá se to přesunout? Jo, se vlastně nedá přesouvat ty okna, co? Cities. OK. Tak, my aktuálně máme 113 z 225 dělníků. My potřebujeme na další produkční level ještě nějakých zhruba 200 dělníků.
13 ze 150, okay. My máme tady tyhle ty, tady nejsou úplně, ale všichni, tady není plno dělníků. No, ono to je tím způsobeno, že nemáme ty nekvalifikovaný lidi, že jo, my potřebujeme... Kde vzdělání? Tohle. Tak. Au, my máme spoustu nekvalifikovaných lidí, ale já myslím, že už mám školu, ne? Tohle to je škola. Vlastně, základní škola není ani plná, okej? Okay. Dobrá, hele, pojďme stavit nějaký baráčky. Tady bude taková jako hezká čtvrť u kopce, nebo na kopci, okej. Okay. Kopečku. Vyvýšená čtvrť, řekněme. Bohatších lidí, kteří budou žít přesně pod větrnýma turbínama. No. Takže tady bude taky. Já to tady asi takhle jenom vybarvím rovnou celý. To nemá smysl možná nějak hrotit, co? Tak, uvidíme, co z toho vznikne. Je to tady celý zavodněný. Zavodněný to tady je, dobrá. My budeme muset asi, tady myslím, že bude žít většina jako nezaměstnaných lidí. Co kdybychom udělali jako nějakou první zastávku? Tyhle, jako, počkej, ale my musíme jít do plusu. My musíme jít taky brzo do plusu, to by taky chtělo. Nebo příští video uvidíme, že jsme, že mám neomezeně peněz. Ono by to chtělo asi, aby ty lidi mohli sem jezdit do práce, že jo? Možná jako nemůžu, možná jsou daleko. Takže jsem se totiž nějak rozjel s výstavbou, ale zapomněl jsem na ty peníze taky. Chceme bus depo postavit. Kde bychom třeba stavěli depo, když bychom ho stavěli? Jako tady vypadá docela solidně, nebo tady, protože tady nikde v okolí nic nebude, takže proč ne, že jo? Tady takhle by mohlo být depo. To by mohlo být asi docela i fajn. Asi nebudeme mít elektřinu. To zkusíme takhle jako navázat, jestli to bude stačit. Dobrá. No, je to velmi takhle ve svahu, ale což, ty autobusy to nějak zvládnou, budou muset. Teď budeme muset vytvořit zastávky, že jo? Ježiš, co tady všechno je přibylo? Trolejbus. Wow. Tramvaj, metro. Jo, a to jsou taky ty věci, které jako úplně krásně budete tvořit v momentě, kdy budete mít neomezený finance asi. A nebo pak zajetý město a budete ho muset přestavovat. A mě ta přestavba těch měst jako úplně zase tak neláká. Takže kde máme autobusy? Tohle to je zastávka Basla. A oni to změnili nebo to nezměnili? Ale vytvoříme zastávka číslo 1, bude zde třeba, zastávka číslo 2, bude třeba zde, a zastávka číslo 3, bude třeba zde, a propojíme to, proč ne, hele, propojíme to takhle, zatím jednoduše, nebudeme to dělat nějak složitě, tímto jen takhle jednodušeně uděláme, a vyjíždí první autobusy a jedou na druhou stranu. Nějakého důvodu, okej. Okay. Dobrá, díky Joši. Dobře, oni jsou tady, oni nemůžou přijet, okej, okay, dobrá. Jajks. Kdybych tady udělal, kdybych to tady možná napojil, tak by se mohli obrátit, co? Když oni by teoreticky mohli rovně tady udělat takhle a pak jít zpátky, ale... No, uvidíme, jak to udělej. Tak, jsme těžce v mínusu, můžeme si vzít nějaký... půjčky? Bude asi potřeba. Půjčka. Tak, 200 000 půjčka. Budeme splácet 440, to je v pohodě. To budeme potřebovat. Hele, lidi tady máme. Dobrá, lidi se začínají trošku jako tady shromažďovat na zastávkách. Já jsem, na co jsem zvědavej, je taky optimalizace té hry, pak to, protože jestli to nějakým způsobem optimalizovali, což pochybuju do budoucna, že optimalizaci už asi nehrotějí příliš, tak to jsem zvědavej, jako jak tohle to probíhá, jestli to probíhá a tak dále. Tak, no a my potřebujeme další parky. Tady máme nějaký tenisový hřiště, a tady mám nějaký parky, jo? Tady mám, jsou taky jako basketbalové hřiště, to je závodiště, mini hřiště na fotbal, tenisový klub, ale prostě to tam nechci dávat, mi přijde blbý benzí těma sídlištěma, já nechci bydlet na sídlišti, jo? Kde tam řvou sportovci na hřišti, jako to bych nechtěl.
To by mě nebavilo. Tak tam dáme bazén. KFCčko tu máme. Velký kino. A nevím, jestli tam je nějaká... Jo, je tam údržba z těch asetových věcí. Kafe, kavárna. Kafe René. Můžeme tady udělat takhle kavárnu jako na rohu. Proč ne? Jestli se to bude líbit. Samozřejmě máme takový... máme tady ten... Tady by to taky chtělo udělat nějaký parčíky. Máme ten čítovací park, který je malej a má strašnou sílu. Tady taky máme. Tohle divný, to je divný. To je všechno divný, tohle vyžaduje. Silnici, tohle je park. To vypadá jak malý park a je to obrovský megapark. A tohle z toho... Tady to bude posunutý pak ještě dál. Dáme takhle doprostřed. Uvidíme, jak to vypadá. Vypadá to divně, ta socha tam ani není. Můžeme tam pak něco přidat? Možná tam může něco přidat, hele, schválně. Můžeme tam něco přidat? Z těch asetů, kde to je? Tady? To není ono. Tady jsou tyhle ty... Všechny možný... Tady, jo, tohle co? Ta bednička, okej. Okay. Můžeme tam přidat třeba takhle sochu? Au, to už tam není. To už tam nejde. A, okej. Okay. Dobrá, škoda. Bych musel vytvořit nějaký. Nic tam nejde, co? Nic tam nejde, okej. Okay. Tak nic. No tak tohle bude takhle, co se dá dělat. Tady teda takhle nějaká kavárnička. A fakt musím projít ty asety, protože tohle je docela katastrofa, co tady máme. Tak, tohle z toho můžeme teoreticky smazat. Já to zapauzuju, protože tohle vyplníme. A tohle takhle napojíme sem. To bude stačit. Myslím, doufám. Ne? Jak to, že ne? To by mělo stačit. To nestačí. OK. No to jako technicky za to nemusí být úplně v tom modrým. Ne, vždycky teda. OK. Lidi se budou chvilku bouřit, že jsou bez elektřiny, ale... Oni to nějak přežijou. Počkej, unikátní budovy nechci, já chci tady cesty. Tak, tady jsou takový ty úplně nový cesty, co jsem neviděl ještě. Co je tohle z toho? Nature Reserve... decoration. Tohle co se mi líbí. A tady bude zrovna malá cestička, takže jako... jo, takhle. Počkej, tak to tady nechci. Dá se tady udělat teda ta normální nějaká cesta? Tady je to tak strašně malý, že... To nenapojím. To je blbý. Hele, počkejte, a můžu to udělat takhle? Můžu to udělat takhle? Nemůžu, já to nemůžu otočit. Tak to, víte co, na tenhle park dlabeme, ano, odstraníme ho, už jsme zase těžce v mínusu. A najdeme jiný park, který tady bude vhodný pro tohle sto, protože ten byl fakt blbej, co je tohle sto, 4x4 parkoviště, to je skoro park. Víte co, já tam dám tenhle ten, vyplním to komplet a bude... Nebudem se s tím tady patlat a budu hledat příště všechny krásný, normálně tady všechny krásný parky, co najdeme. Tak, tohle nemá elektřinu, proč to nemá elektřinu? Jak to nemůže mít elektřinu? To už jsme přesáhli limit? To už jsme na limitu, OK. Další větrná elektrárna. Dostanu 8 MW, prosím, někde tady. Tady dostanu 8 MW. Děkuju. Tak. 8 MW, ale stále jsme 5000 v mínusu. To není hezký, ale to bude dobrý. Ono se to spraví, hele. Já na tom zapracuju, ono se to spraví. Oni chtějí biznis, tady bude celá biznis třída. Tak, tady jim chybí lidi normálně, jo? Nemáme lidi, tady jsou 4 nevzdělaný, ale potřebujeme vzdělaný. Ta škola je na tom jak, ta škola je. Není úplně zaplněná ještě, to je v pohodě. Ty zastávky autobusové. No, vypadá to, že by tady jako bylo nějak kvantum lidí. Jo, víte, co jsem chtěl udělat, ale... Jezusko, to je... kde se to dělá? Vypnout semafory. To je zlo. To je zlo. To já musím vypnout. A já nevím, kde se to dělá teďka. No...
Nebo jsem na to měl mod a už ho nemám? Je to možný. Ježíš, já to musím projít všechno. Já nevím, co funguje, co ne. Já hlavně nemám starý savey. Já jsem přišel o starý savey, protože jak mám nový počítač, tak to nemám uložený. Pouze 4 lidi tady jsou. No, jako naše autobusy teďka aktuálně příliš mnoho lidí nevyužívá. To nevadí. Obchody tady dáme teda nějaký další. Tady jsou že zaplněný, ne? No, tady jsou zaplněný, hele. Tady dáme nějaký další obchůdky. Kole třeba do začátku. A tady bychom mohli dát ještě nějaký parčíky. Nějaký malý tady bude. 1x1 park. To je takový obyčejný tenhle park, ale on nepřidává moc. Tady dáme tenhle jeden. Tak. A já mám ještě lepší. Já mám tenhle, možná to je on asi. Tenhle je brutální. Ten dáme sem. Ten okamžitě všechno, no jasně, na maximum. Prostě tohle je park, to je čítovací park. Tohle je čítovací park. Stažený z workshopu. OK. OK, jo. Dobrá. Tady nějak fungujeme. Ale ještě musím změnit ty semafory. A to nevím jak. Helejte se, já si vezmu půjčku, protože to jinak nepůjde. Tak 10 000 půjčka, dej to sem. To snad už přežijeme. Jinak si budu vzít ty další půjčky. A jo, tady máme naše městečko. Zatím začíná takhle nějak lehce vzkvétat. Tady už je to těžký nedostatek lidí vzdělaných. No, bude problém na začátku s těma biznisama tady. Tak, a tady už nám teda pracujou lidi jako? Tyjo, tady nepracujou. Co vyžadujou? No, oni vyžadují kanceláře nebo průmysl, ale já jim kanceláře nedám, protože tam vyžadují vzdělaný lidi se, že jo? A to nemám. Co kdybychom tady ještě přidali nějaký průmyslový budovy? My máme tady průmysl, tady je zemědělský. To jsem přesně nechtěl. Yes. Jsem se uklikl. Tady máme zemědělský průmysl, tady máme zemědělský průmysl. A my máme skleníky. Nemám skleníky vůbec. Small crop field. Dáme nějaký políčka, ne? Jak jsme tady vůbec na tom mimochodem s těma nerostnýma surovinama? Kde to je? Nějaký ty krystaly. Tohle? Natural resources. Takhle no. Jako ono tady moc ve výsledku, tady se těží kovy. To se mi nelíbí, ten průmysl mimochodem. Jak pak vypadá. Ty doly a všechno. A tady je spousta ropy, ty kráso. Budeme těžit ropu, budeme ropný magnáti, ok. Tady bychom mohli postavit nějaký políčka. Tak, tady dáme nějaký. Stále to nefunguje, tohle mají stále zabagovaný. Tak, dáme nějaký pole, tady můžeme dát třeba v tomhle s tom druhým. Oni z toho, jo, tady on z toho stále dělá ty skleníky. Počkej, ne. Kukuřici, pojďme pěstovat kukuřici, tak. Já to můžu změnit. Oh, wow, ok. A jak to tam je? Jo, ono vám to zůstane, když odevřete průmysl a máte tady nakliklý už farmaření, tak stejně se vám zobrazuje řetězec lesnictví. Až přepnete na lesnictví a zpátky, tak se vám zobrazí farmaření. Takže jo. Postavíme takhle víc věcí nějakých. Medium crop field, farm maintenance building, workers barracks. Máme workers barracks na tohle. To je efektivita, jak pracujou. Tak, postavíme další pole. To celý dáme kukuřice, tady tohle pole. Proč ne? Tak, a držíte tu kukuřici, to je super. A tady dáme ještě třeba ten skleník. Můžu si to skopírovat? Nemůžu, škoda. Nemá vodu. Tam není voda. Bude stačit? Výborně. Tak, a tady dáme ten skleník teda. Hele, to ono se to napojuje. Jako... To mají chytře udělaný, to se jim musí nechat.
Že tam pracují nějaký lidi, no jako 11, 13, 12. No, jako někdo tam pracuje, někdo málo tam pracuje. Tak. Ale ono by to chtělo, abychom vyváželi taky něco. Tak máme agriculture na 2. Tohle to produkujeme, tam je ve skladu. A tohle to vyvážíme, 8 tun vyvážíme za 160 peněz, to nic moc není. Já mám takový pocit, že ten farmářský průmysl je nyní výdělečný, že jo. Tady nám někdo jede, tak exporting agriculture products, tady neměl by tady být nějaký skladiště nebo něco v tom smyslu. Small animal pasture, to je na zvířata, to nevím, jestli budeme dělat živočišní produkci, co? Flour mill, uděláme tu, uděláme mouku, můžeme zkusit mouku udělat. Co to vyžaduje? Nemůžeme dělat kukuřičnou mouku, multiple problems. Nemá to vodu, jasně, a raw materials are needed for production, carrying cable. Low amount raw materials. Crops. To je jedno, oni to vedou obecně. Tak uvidíme, hele, vodu tam dáme a uvidíme, jak to bude fungovat. To je ono. Možná jsem si to měl postavit jinde. Třeba zde. Kvůli úrodnosti, ale ono je tak nějak všude možně. No dobrá, helejte se. City Skylines. Jdeme postupně takhle si hrát a budovat a vylepšovat a snažit se nezbankrotovat, což bude asi největší problém, protože už si teďka za tu chvilku jsem přišel o 60 000 peněz a jsem ještě ve větší minusu, než jsem byl. Takže to bude fajn. Zkusím to tady nějak... Jo, tady jde něco do toho. Víc polí to chce, víc polí. Máme málo polí. Máme malou produkci, takže nic nejde do toho, nic nejde na mouku, nic nejde na export. Jajks, musíme mít víc polí. Víc polí. Víc polí postavíme příště. Příště už to bude zase vypadat trošku jinak. Příště už budeme zase o něco větší. Možná, jestli nezbankrotujeme. Každopádně, pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, napište něco do komentáře, nebo dejte like třeba. Videu to pomůže. Já vám děkuji. Mějte se krásně. A my se uvidíme u City Skylines zase někdy příště. Tak čau.